Měs mi čas, Šary. Pozor, mami! No, jdeš tam vidět. Teď to dostalo fakty. On mi padá furt na pravý sídlo, já ho musím korigovat. No, tak to je nepříjemný pohled. Špatně vidět, jak je na to. Tomíčku, pojď ještě víc za mě kosouku, já když tady budu dělat takhle. Pozor! No, když pak letí dolů, tak ale taky poletí dolů. Tak to připravím. Jaký jdu? Jak jsme tam dlouho, Šary? 2 minuty. Tak teď udělám děkince rovinu, doufám, že nerozpláčám se tady o to. Já ještě menší ruce. Thank you.